Ahoj, já jsem Honza z Kytary.cz, dneska tady máme vzácnou návštěvu, přijel se k nám podívat David Koller, který jste určitě poznali. Ahoj. Davide, na čem teďka pracujete hudebně? Máte rozjetý nějaký projekt nebo něco nového? Teď začínáme zkoušet s Lucí, nebo už zkoušíme. S Adamem vlastně ještě jsme se dali dohromady s bubenicí Lenkou Dundrovou, která ale bude hrát na perkuse, možná někde na bubny taky, tak vlastně zkoušíme nějaký, že bychom to udělali trošku jinak a vlastně až do prvního koncertu, který máme v Plzni 17. nebo 18. nevím, června, tak máme zkoušení. Jinak jsem vlastně dodělal a dneska, zítra je pátek 13. Zítra vychází deska, kterou jsme udělali s Michalem Ambrožem, takového retrospektivu hudby Praha a divokého srdce. Vybral jsem z toho 10 písniček a 3 kapely. Vlastně 2 ze Slovenska, Martin Valihora s Oskarem Rožou a druhá rytmika je Marcel Buntaj a Martin Gašpár. Druhá kapela, pak moje kapela, tak jsme Michalovi udělali 10 písniček úplně v, jakoby, řekl bych, v novém hávu a tak to jsem dělal teďka. Mm. Jo, vlastně ještě bych mohl říct, že jsme teďka dodělali písničku z Hentai Corporation, který se uvolil, že mi udělal jednu cover verzi, takže už je to druhá věc vlastně k takovým cover verzím, který vyjdu z mých písniček k podzimnímu mýmu best of. Mm-hmm. Jo. Co se týče toho turné, tak těšení už asi probíhá, že jo, teda, nebo? Tak těšení probíhá, no. Tak my jsme vlastně v loni jsme si řekli, že bychom mohli udělat jeden koncert v Brně, protože tam se rušil jeden stadion, fotbalový velký, a to nějak nedopadlo, protože to začali ten stadion bourat dřív, než jsme si mysleli. A taky staticky to tam nebylo moc jakoby vyhovující pro takový počet lidí, který by tam mohl přijít. A nakonec jsme zjistili, že vlastně je to 30 let, co kluci dali dohromady Luci a že by se to na to dalo navlíknout, tak jsme si udělali takovýhle turné. A plánujete něco na léto, pak ještě nějaký hraní, nějaký festiáky a tak podobně? Jinak pak začnu hrát trochu s mojí kapelou. Mm. Luci už pak hrát zase nebude a budeme objedeme nějaký festivaly a na podzim uděláme pár větších koncertů s takovým větším show, různý ty kapely, které spolupracují na těch mých cover verzích, tak byli s náma a udělali bychom společní koncerty. Super. Je nějaká muzika, která vás zaujala poslední dobou, co posloucháte třeba teďka? Tak vrátil jsem se hodně k Princovi, kterýho jsem měl vždycky rád a vlastně dost mě to vzalo. Tak si tím vlastně tím najednou se objevila spousta jeho koncertů, který nikdy nebyly, protože on dost šel po tom, aby to nikde nebylo, aby se to nikde nedalo stahovat, respektive se na to koukat. Takže občas sjíždím nějaký živáky a já nevím, no, co poslouchám, úplně všechno, co mi někdo doporučí, tak ale ono je to takové množství, že zrovna teďka nevím, co bych ti řekl teda. Jasně. Vy hrajete na činělej Zildjian, u kterých teďka tak zrovna stojíme. Můžu se jenom zeptat, proč jste si vybral tady tu značku jako své dvorní, jako svoji dvorní činelovou značku? Prostě ty káčka, ty jsou prostě úplně jako fantastický činely. Já jsem myslel, že to jsou činely na jazz. A vlastně pak Martin Valihora, který kámoš, že teďka slavil, teď jsme slavili společně 40. tak on vlastně to přivez z Ameriky a byl jsem vlastně nadšenej, on mi 2 dál a od té doby vlastně jsem na to začal hrát a je to super činel, no. Nebolí to, nemá to takový ty vysoký vejšky, na který jsou myslím bubeníci docela alergický, protože i když člověk zkouší se sluchátkama a na koncertech se snažím mít taky in-eary, protože to je přece jenom příjemnější než ty strašné rány. Jednou jsem měl taky akustický šok od Číny, tak od té doby nenávidím Čínu, ale že mi prasl bubínek, ale jsou to super činely. A to bylo to vám prasknul ten bubínek, když jste hrál sám, nebo když jste třeba jako hrál na kytaru a byl u těch bicích jako blízko? To jsem hrál kdysi, já jsem hrál s kapelou Gentour a pamatuju si jako dneska, že
jsem praštil do Číny a najednou začala vazba. Začala vazba na pódiu. Prostě a já čekám do konce písničky, další písničku a si říkám zvukařovi, prostě zvukař je hluchej asi. To není možný. Tak jsem šel k mikrofonu dopředu, odešel jsem od bubnu, přišel jsem k mikráku a říkám, ty č, ty neslyšíš tu vazbu? A teď na mě všichni v kapele koukali, co se jako děje. A mě teda tekla i krev z ucha. Tak jsem jel, šel jsem do Prahy a to bylo někde na Slovensku. Jel jsem do Prahy a doktorka říkala, koukala do ucha a říkala, nevystřelil nikdo vedle vás pistole? No, takže to, ale ono se to zahojilo a akorát tam má člověk potom takový ten tinnitus. No, jasně. Třeba se nezblázním. Takže používejte hluchátka, špunty a podobné věci, protože vidíte, jo, co se může stát. Poslední věc, tím se vlastně dostáváme teda, když se dostáváme k používání špuntů během zkoušení nebo během hraní, tak poslední otázka, jak teďka třeba zkoušíte, jestli byste měl nějaký, nebo jak trénujete na bicí, jestli máte nějaké svoje třeba rutiny pravidelné a co byste doporučil, co pro vás třeba funguje dobře, co byste doporučil mladým začínajícím bubeníkům třeba, co by pro ně mohlo být jako pro jejich techniku dobrá rutina. Já nevím, jestli jsem ten správný typ na techniku, no. Jako prošel jsem si těma létama, kdy jsem cvičil prostě, já nevím, 5-7 hodin denně, ale na to už nemám grády ani čas prostě. Ale vlastně, když jsou takhle koncerty, nebo před koncertama zkoušíme s kapelou vždycky a trochu se rozcvičuju před koncertem vždycky, já nevím, tak nejlepší na rychlé rozcvičení jsou akcenty, bych řekl. A jinak je to prostě strašná blbárna, jako no. Jasně. Super. Tak jo, tak no, moc krát díky za rozhovor a budeme se těšit na turné a všechny další akce. Dobrý, díky. Čau.